Hrabová je taková vesnice ve městě, takže není divu, že se stala vyhledávaným místem zejména rodinami s dětmi. Je tady totiž vše důležité hned po ruce a hlavně klid. A ten můžete získat i s tímto bytem. Tohle je pěkná 3+1 v cihlovém domě, takže oproti unifikovaným panelákům dostanete pár věcí navíc. Třeba velmi dobře vyřešené dispozice bytu, protože všechny pokoje jsou neprůchozí a samostatná je i kuchyně. Pokoje jsou dostatečně prostorné a ty, kde budete spát, jsou s výhledem do zeleně. A pokud budete potřebovat místa ještě více, tak vás uspokojí kombinace balkónu, opravdu velkého sklepa a dalšího místa na půdě domu. Tohle je navíc byt, kde se stačí nastěhovat a hned bydlet. Před 12 lety prošel celkovou rekonstrukcí, takže pokud se vám líbí tak, jak je, bude vám sloužit další desítky let. Všechny důvody, proč bydlet v Hrabové, máte přímo tady. Stačí udělat doslova pár kroků z domu a najdete místa, která se v centru města hledají jen velmi těžko. Ať už je to skvělá síť cyklostezek, workoutové hřiště nebo tajemná zákoutí přírody. Vaši pejsci určitě ocení dlouhé procházky kolem Ostravice. A vaše děti? Tak ty potěší perfektní hřiště. A to i ty nejmenší. A vás? Třeba to, že budete mít skvělý domov. A od něj vás dělí jenom malý krůček. Tak se ozvěte, těším se na vás.